dobré dopoledne všem v Salesiánském divadle. Musím říci, že zaskočit za Lucii Výbornou je neřešitelný úkol. Jednak nemám ty krásné dlouhé vlasy, nejsem tak hezky štíhlý a nejsem zdaleka tak zdatný novinář jako ona, protože já nejsem vůbec žádný novinář. Přesto doufám, že ta hodina a půl, kterou tady s vámi strávíme s Jiřím Grigarem, bude pro vás potěšením. Budeme si povídat o hvězdách a víře. A budeme si také povídat o hvězdách a rozhlase. To se totiž mělo tak původně jmenovat, to setkání. A my na něj s Jiřím Grigarem tím tématem začneme. Naše povídání bude rozděleno do několika částí. Začneme tím tématem hvězdy a rozhlas, pak se budeme bavit o tématu hvězdy a víra a následovat bude přednáška krátká, zkrácená verze Astronomické perličky 2017, přehled novinek z astronomie od Jiřího Grigara a potom bude následovat ta debata, na kterou se asi těším úplně ze všeho nejvíc. Takže ještě jednou dobré dopoledne. Astronomie a rozhlas spolu jsou spjaty od samého počátku rozhlasu. Rozhlas bude slavit velmi brzo 100 let, Česká astronomická společnost už tento rok. A od samého počátku čeští astronomové docházeli do rozhlasu a informovali o tom, co se na obloze děje, co se bude dít a rozebírali různá astronomická témata a to neustalo, to se děje dodnes. V roce 1926 bylo zatmění slunce a dokonce byl to první přímý přenos, vysílaný z Klementinské hvězdárny, bylo o zatmění slunce, ale samozřejmě obraz se nepřenášel, tehdy to bylo na fantazii, jak posluchačů, tak i těch přednášejících zprostředkovat ten krásný astronomický úkaz. Bylo to částečně zatmění slunce. Pane doktore, já jsem s rozhlasem také samozřejmě vyrůstal a vlastně to bylo moje první setkání s vámi. Myslím, že ta generace, která vás poslouchala, je ohromnou generací. Já jsem ji ve sborníku nazval Grigarovou generací, protože dneska znamená, je to generace od 11 do 96 let. A všichni váš hlas velmi dobře známe. Jaký je váš vztah k tomu rozhlasu? Štěpáne, než začnu ještě odpovídat na vaši otázku, tak bych chtěl připomenout zdejšímu publiku, že Štěpán Kovář mě následoval ve funkci, o které právě se tady hovořilo, že máme letos z té výročí vzniku České astronomické společnosti. Bude to až koncem roku, ona vznikla na konci roku 1917, 8. prosince, takže už teď letos budeme mít celou řadu akcí, ale my s tou společností oba dva jsme svázáni ještě jedním, a totiž svými funkcemi, protože svého času jsem byl předsedou České astronomické společnosti a jeden z mých následovníků, a dokonce myslím velice brzkých následovníků, byl právě Štěpán Kovář, který byl předsedou České astronomické společnosti, ale teď už nevím, v kterém to bylo roce. Bylo to rok 2001 až 2004 a já jsem se Jurovi za jeho pomoc, protože jsem byl nejmladším předsedou v historii a to nebyla lehká úloha, tak jsem se mu za to odměnil a na sjezdu v roce 2004 jsem ho navrhl čestným předsedou a tomu už zůstalo. Tak jo, tak teď k té otázce. Rozhlas je opravdu úžasné médium a dodnes ho, myslím, ze všech těch způsobů, jak mohu komunikovat se širší veřejností, nejvíce obdivuji, protože jsem si uvědomil, a to je teď v té době vizuální velmi cenné, že lidé, kteří jsou schopni vůbec vnímat rozhlasové informace, tedy pouze akusticky, takže jsou svým způsobem předurčeni k tomu, aby daleko lépe pochopili to, co chceme veřejnosti sdělit v oboru popularizace vědy, protože mám takový neblahý pocit z toho, že také vystupuji v televizi, že tam se lidé soustředují spíše na tu vizuální stránku, a můžu to doložit jedním krásným příběhem. Když jsme vysílali Okna vesmíru do Kořán z bratislavské televize, tak mě říkala moje kolegyně, spolužačka tady vlastně z gymnázia, která byla zubařkou na velké
poliklinice, takže tam bylo několik těch zubařských ordinací vedle sebe. A ona ráno přišla do práce a tam ty sestřičky v těch jednotlivých ordinacích si připravovaly ty instrumenty a měly otevřené ty zadní dveře, tedy mezi těmi ordinacemi. A teď ta jedna sestřička volala na tu druhou. Také se včera dívala na toho Grigara? Jo, dívala. Všimla si, jakou měl krásnou vestu na sobě, takovou koženou? Jo, všimla. A hele, tam musel být určitě z Tuzexu, že to nemohlo být tady odsud. No, kolik to asi jak mohlo stát peněz? No, určitě aspoň 70 bonů. A tím to skončilo, jo, prostě, takže takhle to vypadá z televizí a to je teda moje obecná zkušenost. Takže ti lidé, kteří dokonce dneska ještě jsou schopni poslouchat rozhlas, tak jednak mají fantazii, protože si musí spoustu věcí domýšlet, tak jako ti, kteří pozorovali to zatmění slunce přes rozhlas. A za druhé, jako vidím to z té odezvy, že jsou to lidé, kteří opravdu jsou schopni ty často relativně složité záležitosti pochopit daleko lépe, než když se to ukazuje v té televizi. Takže v tomto směru pro mě rozhlas je primární medium a jsem také rád, že tam mohu chodit neoholený a tak. To je velká výhoda rozhlasu, že tam skutečně můžete přijít oblečeni jakkoliv a nikdo to nepozná. V rozhlase v současné době asi nejvíce astronomie zaznívá v pořadu Meteor, který nám uvádí už několik let Petr Sobotka, jenom pro doklad, že astronomie z éteru nevymizela, tak je to, že Petr Sobotka dokázal 4 roky vysílat na rádiu Leonardu vesmírný cestopis. A to bylo jenom hodinový pořad, jenom o astronomii, a dokázal ho pravidelně týden co týden naplňovat astronomickými tématy. Dneska má na starosti Meteor, takže se musí věnovat většímu spektru vědeckých oborů, ale astronomie z něj rozhodně nemizí a je tam stále přítomná. Já se chci zeptat, když jsem byl na přednášce v Sezimově Ústí a vzpomínal jste tam na své začátky čtení a vztahu ke knihám, tak jste i zmínil jednu věc, a sice, že do rozhlasu my rozhlasoví posluchači máme pocit, že jste tam vlastně nepřetržitě pořád, ale tak to nebylo. Vy jste co si spočítal? Ten první můj kontakt s rozhlasem byl opravdu pitoreskní. Tehdy jsem nastoupil na astronomický ústav tehdejší Československé akademie věd v Ondřejově do stelárního oddělení a mým šéfem byl dneska už zesnulý významný český astronom a také vynikající popularizátor astronomie doktor Miroslav Plavec. A protože jako to oddělení vznikalo a muselo se tedy hodně pracovat na jeho rozšíření, tak on měl spoustu povinností a protože byl v té době patrně nejlepší popularizátor právě ve rozhlase, tak často se na něj rozhlas obracel, aby teda komentoval nejnovější události. Tehdy se to hodně motalo s kosmonautikou, protože kosmonautika jednak byla, ta sovětská byla nejlepší a jednak teda jako prostě pochopitelně to mělo teda ty ideologické dopady. Takže často astronomové byli jediní, kteří byli schopni o tom hovořit jako z odborného hlediska. Takže Plavec byl prostě velmi populární, dokonce jsem četl potom jednu záložku jeho knihy, která v té době vyšla, tam bylo napsáno, že doktora Plavce není třeba představovat, protože ho znají miliony posluchačů rozhlasu. Takhle to tehdy vypadalo. No a teď se stalo, že zrovna právě vypustili Sověti jednu sondu kosmickou. Sondy jsou na rozdíl od druží zletí únikovou rychlostí, to znamená, se vzdáli ze zemské přitažlivosti. A ta sonda byla namířena k měsíci, jmenovala se Luna. A ta sonda měla za úkol obletět měsíc, vyfotit ho ze zadní strany a vrátit se zpátky do blízkosti Země, do toho ohniska té dráhy. A to byla celkem docela složitá operace, která probíhala relativně úspěšně. To znamená, že ta sonda správně odstartovala, správně letěla k tomu měsíci. A v tu chvíli teda se obrátil rozhlas na Plavce, aby to komentoval, kdyby Plavec neměl čas. Já jsem nastoupil, asi 4 dny předtím jsem nastoupil do své aspirantury, takže jsem tam byl úplně čerstvě vyoraná myš. A tak mě říkal, abych to teda udělal za něj. A tak já jsem to udělal za něj, to znamená, že jsem z těch dat, které byly publikovány v novinách,
kde bylo ty parametry té dráhy, tak jsem z toho spočítal, kdy ta sonda bude u měsíce, kdy teda se otočí a poletí zpátky, protože to jsou Keplerovy zákony, takže to je celkem houska na krámě. No a poslal jsem ten příspěvek dálnopisem, prosím, z Ondřejova do rozhlasu a oni ho večer v hlavních rozhlasových novinách přečetli. Jenomže v zápěti potom, co tam přečetli ten můj příspěvek, tak tam vysílali zprávu TASu, to byla sovětská ta tisková agentura, a tam byly úplně jiné údaje o tom, kdy ta sonda bude u měsíce a kdy se bude vracet k Zemi. Takže z toho to vypadalo, že to byla sabotáž a už jsem teda měl na krku docela velký průšvih, ale měl jsem naprosto senzačního ředitele. My jsme měli v astronomickém ústavu snad tu zvláštnost, že ze všech ústavů akademie jedině astronomický ústav neměl jako ředitele komunistů, měl bezpartijního člověka, doktora Štenberka. A doktor Štenberg byl naprosto, jako řekl bych, nesmlouvavý a spravedlivý a prostě nějaké ideologické věci mu nehrály u něj roli. Takže si mě teda zavolal na kobereček, to je pravda. Žádal mě, abych mu předložil ten svůj výpočet a zkontroloval ho. A samozřejmě já jsem měl teda ty výchozí data z těch novin, takže to tam teda také bylo. No a teď se ukázalo, což jsme nikdo netušili, že Sovětský svaz jak pořád lhal, tak lhal i o těch parametrech té dráhy, takže já jsem vlastně počítal něco, co teda bylo v novinách, ale a z TASu, ale ty parametry byly špatně, protože oni to takhle dělali, že aby ta jako nepřítel nemohl sledovat tu kosmickou sondu. Takže Štenberg mě vůbec ani nepokáral, prostě viděl, že teda, že to moje vina nebyla, a mohl jsem dále pokračovat v aspirantuře, ale měl jsem pochopitelně na dlouhou dobu zaracha v rádiu, protože tam to brali, že teda Grygar poškodil vztahy mezi Sovětským svazem a Československou socialistickou republikou. Tak já doufám, že už žádné výpočty nedodáváte do rozhlasu, aby náhodou v různých dobách se hodnotí různé výsledky různě. Teď jsme si povídali o tom, že rozhlas sehrál nezastupitelnou a sehrává nezastupitelnou roli při šíření astronomických poznatků. Lidé, a já jsem velmi překvapen, protože poslouchanost i rádia Leonarda, která byla na internetu, byla 25 tisíc lidí, tak z toho člověk měl radost, když tam čas od času docházel, že to má smysl, že ti lidé k těm přijímačům chodí. Na tom internetu to mělo jiný vliv, a sice na narozeninách Jiřího Grygara v divadle Járy Cimrmana jsem se setkal se svým kamarádem z CERNu, panem doktorem Chudobou, a ten mi říkal, že už mě dlouho neslyšel v Leonardu. Co se stalo? Ono totiž přestalo vysílat. A měl tam sebou svoji ženu a ta říkala, ale já jsem tě tam nikdy neslyšela. A vyšlo z toho, že oni si to pouštějí před spaním a manželka usne dřív a já byl s těmi hvězdárnami vždycky na konci. Takže Jiří se dočkal, ale manželka nikdy. Astronomie zaznívá na vlnách, pořád tedy má své místo, ale já mám takovou dětskou otázku. Dají se hvězdy vysílat? No, opět doktor Štenberg. Představte si, co on provedl. Doktor Štenberg studoval v Německu tehdy velmi pokročilou metodu fotoelektrického pozorování hvězd, to znamená, že se využije fotoelektrického efektu tím, že se to světlo hvězdy přemění na elektrický proud a ten se dá snadno něj zesílit a změřit. Ale když přišel zpátky do Československa po tom postgraduálním studiu, a to bylo někdy kolem roku 1932 nebo 33, tak byl pověřen vybudováním nového dalekohledu na hvězdárně, na státní hvězdárně, která se nacházela na Slovensku. Ta tehdejší název toho městečka byla Stará Ďala, protože ono to bylo původně maďarské území, které nám připadlo až teda po té trianonské smlouvě. A tato hvězdárna byla původně soukromá, patřila jednomu maďarskému šlechtici. A on ji vlastně měl přeměnit ve státní hvězdárnu. A
naše vláda tehdy koupila pro tu hvězdárnu poměrně velký dalekohled na svou dobu, to byl Zeissův dalekohled o průměru zrcadla 60 cm a první úkol bylo vytáhnout jako ty jednotlivé části přístroje z bedny, všechno to smontovat, seřídit, justovat, to není malá práce. To všechno Sternberg dokázal právě proto, že měl teda tu zkušenost z toho Německa. A on tam udělal pozoruhodný experiment, který dokonce vysílal Český rozhlas, že zhudebnil světlo Vegy. To je velmi jasná hvězda severní oblohy v souhvězdí Liry, takže toho světla je poměrně dost a prostě převedl ten elektrický signál na akustický a ten se vysílal v rozhlase. Nevím, jestli se zachoval, ale v každém případě se vysílal tehdy. Takže jako jo, jde to. Tak i hvězdy dokážeme vysílat. Tady s hudbou z Vegy jsem si uvědomil, existuje slavná skladba Atlas Eclipticalis Johna Cage, což byl takový velmi experimentální autor druhé poloviny 20. století ve Spojených státech. To jméno asi možná z vás někdo zná, protože je považován za jednoho z nejvíce ovlivňujících intelektuálů v oblasti hudby 20. století vůbec. A na druhou stranu někteří kritici jeho hudby, protože byla opravdu úplně jiná, tvrdili, že je zajímavější se dívat na to, jak ti interpreti tu hudbu hrají, než ji vůbec poslouchat. Přesto John Cage je veliký pojem v hudbě a on složil velikou kompozici Atlas Eclipticalis. A proč to říkám? Protože on nastoupil v roce 1961 na Wesleyanskou univerzitu a tam měli malou, velmi malou hvězdárnu a on tam objevil Atlas Eclipticalis, hvězdný atlas doktora Antonína Bečváře, který nikdy z Československa nemohl odcestovat, protože v roce 1951 byl po zásluze a po vědeckých svých úspěších potrestán a odvolán z hvězdárny, kterou na Slovensku vybudoval a pak působil stranou oficiálního vědeckého světa. A John Cage našel ten jeho atlas, který se šířil navzdory teda tomu zákazu Antonína Bečváře, se doslova šířil po celém světě a Jura Grigar určitě potvrdí význam Bečvářových atlasů, tak ho našel i tento hudebník, který s astronomí neměl nic společného a uviděl v něm noty své budoucí kompozice. Antonín Bečvář vzal ten vesmír a přenesl ho na papír, zpracoval mimořádně kvalitní dílo a John Cage vzal ten vesmír z toho papíru a vložil ho do hudby. Takže i atlas hvězdní se dá vysílat, zhudebnit a český dirigent, americký dirigent českého původu Pavel Kotík pracuje právě s Cageovou hudbou a letos na podzim provedl Atlas Eclipticalis v Praze a já doufám, že se nám podaří co nevidět natočit dokument o Antonínu Bečvářovi, kde ta hudba zazní. Nicméně Antonín Bečvář je jediným pravděpodobně astronomem vůbec na celém světě. Jeho švédské dílo zaznělo v Carnegie Hall, takže hvězdy nejenom, že se dají vysílat, dají se hrát a dá se i o nich moc hezky povídat. Jenom k tomu taková poznámka. Antonín Bečvář ty atlasy nakreslil už právě jako když byl vyhozen z té hvězdárny ve svém domečku v Brandýse nad Labem, kde si zřídil takový ateliér a tam nakreslil neuvěřitelně krásné atlasy, které byly podstatně modernější než všechno, co se do té doby dělalo. Takže to byl nejenom atlas Eclipticalis, ale také Borealis a Australis, čili severní rovníková obloha a jižní obloha. A musím říci, že když jsem měl možnost po roce 1990 se dostat na různé světové hvězdárny, tak všude mě říkali, no my tady máme ty atlasy od toho vašeho Bakvara, protože takhle oni čtou Bečvář. Ta diakritická znamenka jim působí značné potíže, takže mě chvíli trvalo, než jsem věděl, kdo je teda Bakvar. John Cage hudebnil nejenom Bakvarov Atlas Eclipticalis, ale i ty další. Ale ta dvouhodinová kompozice Atlas Eclipticalis je teda počítána mezi jeho pět stěžejních děl
A taková zajímavost na začátek, v roce 1964 Leonard Bernstein to uvedl v Carnegie Hall, ale evidentně ani New Yorkské publikum nebylo připravené na tu hudbu. Skončilo to ohromným skandálem, jenom pro dokreslení vznikla kniha jenom o tom koncertu, která má asi 200 stran a jmenuje se Když orchestr útočí. A myslím, že asi už víc to téma není třeba rozebírat. Je to zajímavá kniha, ale o 40 let později, když to Pavel Kotík provedl v Carnegie Hall jako tribut k 80. narozeninám Johna Cage, kterého se tedy bohužel nedožil, tak to bylo vlastně poprvé, kdy to v celém rozsahu a pro všechny ty nástroje zaznělo a ukázalo se, jak je ta hudba krásná. Já bych tady udělal takový předěl od toho rozhlasu, od vysílání hvězd a jejich zhudebňování k tomu tématu, které se objevilo na letáčcích Hvězdy a víra, Hvězdy, astronomie a Bůh. Já jsem před nedávnou dobou napsal takovou krátkou studii o jedné dámě české nebo československé astronomie, která se v ní vyskytla bohužel zvláštní shodou okolností. Astronomie vůbec nerozuměla. Pamětníci o ní říkali, že teda opravdu o astronomii opravdu nic vůbec neví, ale uměla několik krátkých témat. Koperník, Giordano Bruno a Vatikán. A to stále točila dokola, až napsala spisek, který se jmenuje Astronomie v boji proti Vatikánu. Byla to doba, které se dneska můžeme možná smát. Já, když jsem tu studii psal, tak to bylo s ohromným sebezapřením, i když jsem v té době nežil a moje rodiče byli velmi malí v té době, tak přesto to bylo nesmírně tíživé téma, se kterým jsem se snažil vypořádat se ctí, protože člověk by v tom textu rád jenom křičel a říkal sprostá slova, a to nejde v historických studiích. Musíme být uvážliví a držet se zpět. A to ve mně tedy budilo už úsměv, některé ty argumenty. Na druhou stranu, když jsem se zabýval, nebo se stále zabývám hvězdárnami, jak vznikaly, zejména mě zaujalo právě to období poválečné, kdy vyprchalo to nadšení té první republiky, že vlastně k tomu rozvoji těch hvězdáren a jejich stavbě pomohly sovětské družice, že stačilo říct na okresním výboru, že se s tím budou pozorovat i družice, proto potřebujeme hvězdárnu. A když tam byl teda někdo hodně zabedněný, tak stačilo říct, tak my lidem ukážeme tím dalekohledem, že ten Bůh nahoře není, tak nám to přece povolíte, a povolili. Samozřejmě pak nic takového se neukazovalo, protože se koukalo daleko dál a tak. A tím bych chtěl právě navázat k té druhé části toho našeho povídání. Ta astronomie, jakou vlastně sehrávala úlohu v tom přístupu ke křesťanství, v tom ukazování, v tom dalekohledu ten Bůh není, že jo? To je pravda. Tak tohle má u nás pozoruhodnou historii, která je specifická, myslím, pro už i předválečné Československo, ale po té válce to je přesně tak, jak to Štěpán popisoval. Ještě v roce 1946, když jsem žil v Brně a když jsem se mohl dostat k literatuře, kterou tehdy vydávali ještě ve velice svobodné společnosti naši křesťanští teologové, tak jsem narazil na velmi pozoruhodný spisek, který vznikl právě v Brně z přednášek, které byly pro vysoké školy, pro studenty, a který se jmenoval zajímavým názvem Křesťanský realismus a dialektický materialismus. A na této knižce se velmi významně podílel člověk, který mě potom učil náboženství v Brně na gymnáziu, čestný doktor Dominik Pecka, což byl nesmírně plodný spisovatel, a ten na tom gymnáziu, a to byly ty nejhorší roky, to byla ta 50. léta, kdy jsem tam chodil, tak nám prostě v náboženství nás seznamoval například s tím, že existují Mendelovy zákony, což jsme se nedozvěděli v biologii.
Přitom teda ten Mendel navíc teda dělal ty pokusy v Brně, že? Takže to bylo zvláště pikantní, ale tohle jsem se opravdu nedozvěděl v biologii, tam jsme se učili o Mičurinovi a Lisenkovi a Lepešinské a takových teda opravdu pavědcích, takže to nešlo vůbec ani zkousnout. A tadyhle teda byla tahle knížka. Takže tam se mně nejvíce líbilo, že tam byl ten název křesťanský realismus. Realismus, protože lidé, kteří teda jako zastávali to marxistické učení, tak tvrdili, že primárně je hmota, že teda ten duch to je nějaký produkt té hmoty, takové, jako nějaký zvláštní, takže tím pádem teda jako byli na jedné straně vychýlených vah, kdežto křesťanství je realistické a uvažuje, že existuje tělesná stránka člověka, ale také ta duchovní stránka a že obě dvě se musí respektovat, že? Což tedy ti bolševici opravdu moc nedělali. No takže to byla takový první protijet, protože Pecka tam klidně citoval Lenina a ty Marxe a Engelse hlavně. Engels byl největší odborník na vztah mezi vědou a tím ateismem, že jo. Tak tohle všechno tam teda krásně probrali, takže tohle jsem měl jako první takový příběh, který mě pochopitelně velice oslovil a pak jsem ještě toho Pecku zažil naživo, takže ty hodiny náboženství byly na velice vysoké úrovni. My jsme měli, paradoxně v tom Brně jsme měli náboženství až do matury. Takže takhle to bylo. No a potom teda přišlo to období, o kterém hovoří Štěpán, nebo už současně s tím, že se ty hvězdárny po Československu opravdu rodily jako houby po dešti z toho ideologického důvodu, že to budou jakési chrámy ateismu. Takhle to říkala ta paní, o které tady zatím nepadlo jméno, tak já to řeknu, je to Luisa Landová-Štychová, že? To byla opravdu neuvěřitelná žena, ale... Štěpán o ní napsal moc pěknou publikaci, myslím, že já nevím, je to k mání? Je na internetu, já když tak pak tady někde budu sdílet ten link, můžete si ji stáhnout. A mě vyčítali, nebo ne vyčítali mě, sešly také dvě skupiny lidí. Jedni, kteří říkali, proč se ti vůbec zabýváš, a ty druzí, no když jsem si to přečetl, to byla hrozná legrace, jo. Ono to není ani jedno. Já se pak k tomu vrátím, ale... Jo, no, takže ty hvězdárny tedy vznikaly a tím pádem vznikala také hvězdárna v Brně. V roce 1954 byla otevřena právě při příležitosti částečného zatmění slunce. Měl jsem kamaráda, který byl o rok starší a který byl ze stejného gymnázia a to jméno je dneska velmi známé, je to doktor Luboš Kohoutek, který potom odešel po roce 1969 do exilu, pracuje v Hamburku na hvězdárně, teď už je teda pochopitelně emeritus, ale jeho dílo je veliké a je také známý veřejnosti ve světě, protože jsou po něm pojmenovány komety, které objevil a jedna z těch komet byla jedna z nejlepších komet 20. století. Že? Takže tohle jsme teda všechno zažili, pomáhali jsme při výstavbě té hvězdárny a hvězdárna pak začala fungovat a přesně jak to říkal Štěpán, ty záminky oficiální, které vedly k tomu, aby tam byly ty hvězdárny v republice všude rovnoměrně rozloženy a všude byly to ty chrámy, tak jestli se něčím nestaly, tak rozhodně ne chrámy ateismu, protože tam se okamžitě začaly kolem těch hvězdáren houfovat lidé, kteří právě jinde neměli jinou možnost. A tady na té hvězdárně oni tomu zase ti bolševici tak moc nerozuměli, takže tam se ta astronomie dala dělat absolutně svobodně. A my jsme, i když jsme měli omezené možnosti získávat informace z ciziny, tak přece jenom měli jsme dobré kantory, kteří nás učili a myslím, že jsme té astronomii hodně pomohli tím, že se stala tak jako veřejným statkem. A také se to potom projevilo v roce 1989, když teda přišla ta sametová revoluce, tak ty hvězdárny se staly zdrojem rozšiřování letáků, protože měli všechny cyklostyly a všechny ty cyklostyly pracovaly naplno. Ta dáma, o které jsme tady hovořili, já pak budu s vámi sdílet ten link, ať se tam můžete stáhnout, je to plně ocitováno a snažil jsem se podtlačit to, co tady sděluji vám, aby tam z toho úplně nebylo patrné. Hvězdárny měly být chrámy ateistické vědy, ale v hlavě této poměrně aktivní komunistické funkcionářky vzniklo několik nápadů, které se nám zachovaly do dnešních dnů, a to především díky inženýru Riklovi, se kterým jsem byl ve spojení prakticky do jeho posledních dnů. On nás opustil letos... Pardon, my jsme v lednu, pardon.
loni v létě. A díky němu a jeho krásnému sarkastickému humoru nezapadlo tedy. Jeden z těch nápadů té Luisy Landové Štychové bylo, protože ona samozřejmě nenáviděla křesťanství, nenáviděla kostely, katolickou církev, to byl její životní motor, ta nenávist, tak právě navrhovala, že když je po zemi tolik těch kostelů, tak se můžou z ní sundat všechny ty báně a dát tam ty astronomické kopule a budeme mít spoustu hvězdáren. No, to opravdu navrhovala a ono se to nepovedlo, protože on těch hvězdáren vyrostlo bez tak hodně. Ne tolik jako kostelů, ale jich hodně. A jeden z jejich asi emblematických nápadů je, protože ona nám vstoupila do té astronomie především po válce, kdy si vlastně z těch svých politických řečí a schůzí a všeho udělala takovou dobrou živnost, tak nám vstoupila s nápadem, přece jenom bylo po válce, byl tu jakýsi strach z té války a budování strachu ve společnosti, o tom se tady hovořilo v té předešlé přednášce, tak to je takový trend, že jo, ať se ta společnost bojí a my ukážeme, že ji zachráníme. A Luisa Landová Štychová vystoupila na výboru České astronomické společnosti s naprosto vážně míněným nápadem, že Štefánikova hvězdárna na Petříně se může kdykoliv zapojit do obrany Prahy. Stačí z těch dalekohledů vyndat optiku a dát tam dělové koule a bránit Prahu. A to byla tedy ta doba po té válce, ale bohužel ty konsekvence, která měla a která dopřávala těmto nápadům, tak byly jiné, ale o těch bych tady nerad mluvil. Musím teď do toho vstoupit, protože teďka padlo jméno Štefánikova hvězdárna. To je naprosto úžasná historie. Štefánik, jak víte, byl původně astronom a potom se stal politikem, diplomatem a jedním ze stvůrců teda Československa, dokonce velmi významným. Teď jsem zrovna četl knížku o Benešovi, který si právě velice Štefánika vážil, stejně jako Masaryk, právě protože Štefánik měl otevřené dveře tam, kde oni ještě tedy neměli. On byl velice úspěšný ve Francii i v Itálii, takže to velice rozhodoval. Také mimo jiné také přijel umravnit československé legie na Sibiř, když se chtěli dát ke komunistům. Takže tohle byl jeho život. No a Štefánik teda zahynul při navrátu do Československa při tom leteckém neštěstí u Bratislavy, takže se z něho stala taková ikona, ale předtím byl astronomem, vystudoval astronomii na Karlově univerzitě a pracoval jako astronom a dokonce získal prestižní francouzskou cenu, Janssenovu cenu za své vědecké práce. No takže bylo logické, že když astronomická společnost, která si to položila hned v tom roce 1917 za úkol vybudovat v Praze veřejnou hvězdárnu lidovou, tak když ta hvězdárna byla v roce 1928 otevřena nejprve pro společnost a potom v roce 1929 pro veřejnost, tak nesla Štefánikovo jméno. Ale nenesla ho příliš dlouho, protože v roce 1939 přišli Němci a tak samozřejmě Štefánik, to bylo prosté slovo, takže to muselo z toho názvu zmizet, tak se tomu říkalo Petřínská hvězdárna. V roce 1945 se vrátila Svoboda, tak to byla Štefániková hvězdárna. V roce 1948 přišli komunisti, tak to byla Petřínská hvězdárna. V roce 1968 to byla Štefániková hvězdárna. V roce 1970 Petřínská hvězdárna a od roku 1990 je to opět Štefániková hvězdárna. Takže to je možná do Guinnessovy knihy. Ty dějiny se někdy dají krásně ilustrovat na různých elementech společnosti a společenského vývoje. Jedním z nich je název hvězdárny na Petříně. Samozřejmě já jsem ten vývoj rozklíčoval i v těch nenávistných textech té Štychové, protože nejdříve byl po té válce Štefánik byl ještě teda diplomat a ještě teda Masaryk byl hodnej. A to se pak jako začalo komplikovat, až to graduje, že Štefánik skončil v jejich očí jako fašista a pomáhá tomu Vatikánu budovat ty nukleární zbraně. Takže ten obrat i v tom myšlení té dámy, přestože ve vzpomínkách těch pamětníků nikdy nepoužili v jejím ve vazbě na tuto dámu slovo myšlenka, jo, že říká, to nebylo nic. Manželé příhodově si pamatovali jenom, jak ji vyzvedávali k tomu dalekohledu, že k ničemu jinému nebyla dobrá. A
Přesto zasáhla do dějin astronomie, ale díky zmíněnému Bohumilu Štemberkovi ten ji fantasticky odstínil, on ji držel jako nestraník a předseda České astronomické společnosti, on ji držel tedy pravda na místo předsednické funkci, dokonce Luisa Landová-Štychová byla pověřena vedením historické sekce a zpracováním historie té astronomie, ale ona se orientovala jenom v těch třech letech a třech argumentech Bruno, Koperník, Vatikán. Takže historie astronomické společnosti zůstala až na nás. Jo. No to je pravda, že Štěpán v tom teda udělal už velký kus práce a stále dělá, takže máme teda opravdu teď zmapováno to, co nebylo možné, protože skutečně po tu dobu, kdy teda tady byl ten režim až vlastně do roku 1989, tak i třeba ta historie vzniku a vývoje České astronomické společnosti za první republiky byla prostě sfalšována, že? A docela úctyhodně. No tak o tom Štěpán ví více než já. Bavíme se tady o tom, že ty 50. léta byly vůči víře a křesťanství vůbec krutá. Jsou tady příběhy, o kterých by určitě mluvili jiní a daleko fundovaní. Jak to bylo vlastně v astronomii potom, po roce třeba 60? Došlo k nějakému uvolnění v tomhletom vztahu, k nějakému narovnání nebo... No. Já bych se ještě vrátil ke své vysoké škole, kterou jsem také začal studovat v Brně na Masarykové univerzitě. Jsem studoval fyziku, jako všichni astronomové musíme studovat nejprve fyziku a matematiku a pak si teprve můžeme dovolit ten přepich, že studujeme specializaci astronomie. A tam vznikla taková zajímavá situace, protože to byla ta 50. léta. Bylo to přibližně 100 roků potom, co Engels napsal svou dialektiku přírody, kterou nám teda v těch hodinách marxismu a leninismu předkládali jako teda ten argument proti tomu náboženství, protože to byl úkol teda Engelsův. A to vám bylo zajímavé, protože když si představíte, že chodíte do školy a chodíte do stále stejné posluchárny a v té posluchárně 2 hodiny slyšíte výklady o fyzice poloviny 20. století a pak přijde ten lektor toho marxismu a vypráví vám o fyzice, chemii a biologii poloviny 19. století, protože ten Engels samozřejmě nebyl předjímat, jak to bude vypadat za 100 let. A teď my jsme na to tak zírali, nevěřícně, co nám to povídá, protože ty argumenty, které Engels používal na podporu svého ateismu, toho dialektického materialismu, tak se dialekticky obrátili proti němu, protože ta fyzika se, a chemie taky, a biologie taky, se dramaticky změnila Mendelovými zákony, Darwinem, to všechno přišlo až vlastně po Engelsovi. Potom teda ta chemie se změnila, protože se změnila fyzika, která vlastně je pro chemii velice důležitá, takže přišla teorie relativity, přišla kvantová mechanika. Všechny ty argumenty, které Engels tam má, jsou komické po těch 100 letech, že? No a teď my jsme teda tohle tak jako museli trpně přežít, ale pak jsme měli takový zajímavý problém. První 2 ročníky, všechny specializace, které byly na Přírodovědecké fakultě v Brně, tuhle dialektickou materialistickou filozofii prostě museli absolvovat. A pak přišel 3. ročník a my jsme s úžasem zjistili, že naši kolegové z chemie, z biologie, ze zeměpisu a z geologie, že už tu ten marxismus nemají, už mají jenom odborné předměty. A my, matematici a fyzici, jsme to měli pořád dál. Ve 3. i ve 4. ročníku to potom bylo. Tak jsme už v tom 3. ročníku šli za tím naším lektorem a říkali jsme mu, proč ještě máme ten marxismus, když ty ostatní specializace už nemají. A teď on řekl památnou větu, že je vědecky prokázáno, že matematici a fyzici více než jiní přírodovědci věří v Boha, takže musíme mít ještě ty 2 roky, aby to s nás dostali. Jak se to vlastně dá vědecky prokázat, že matematici a přírodovědci víc věří v Boha? Ono je to asi opravdu pravda, protože mám teďka zkušenost, já pracuji v Fyzikálním ústavu Akademie věd tady v Praze a pracuji na chodbě, kde je tak přibližně asi 30 vědeckých pracovníků a jsou to lidé, kteří buď dělají na urychlovači v CERNu, to je jedna skupina, druhá skupina jsou takzvaní strunaři, dělají teorii strun, a 3. skupina jsme my a my děláme teda kosmické záření extrémních energií, jmenuje se to astročásticová fyzika. A my vám tam máme asi 3 ateisty na tom patře a my si je hýčkáme, protože oni jsou jako takový ohrožený druh.
A jako ubejvají na té chodbě ty ateisti? Ne, je to konstantní. No, takže ta situace opravdu je taková, ale teď vážně, tak podle mého názoru je to tím, že jednak u matematiku je to tím, že matematika je podivuhodně úspěšná v tom, aby popsala ten přírodní svět, to znamená svět přírodních věd. Dokonce tak, že když většinou třeba my fyzikové nebo astronomové potřebujeme pro nějaký nový objev, novou matematiku, tak my vlastně nemusíme žádnou novou matematiku hledat, ona už je tady a je tady třeba několik století, takže zajdeme do toho matematického krámu a říkáme, prosím vás, nemáte tady teorii na tady tohle, čemu vůbec nerozumíme. A on takhle šáhne do té přihrádky a říká, jo, tady to je a napsal to Abel v roce 1897. Že? Tohle je teda věc, která je velmi podivuhodná, že matematika je přece úplně abstraktní, to je vlastně jediná exaktní věda, která je vymyšlená, že to tam jsou nějaké trouhelníky. Viděli jste někdy trouhelník, to nevidíte, to prostě to je abstraktní pojem, protože ten trouhelník, co si koupíte v obchodě, no tak to zdaleka není trouhelník, to vypadá, že to je prostě drsné a nepravidelné těleso. Takže ta matematika je takhle teda abstraktní a přesto se neobyčejně dobře hodí k tomu, aby popisovala fyziku a dneska i chemii a do značné míry i biologii a dokonce už i lingvistiku, že prostě takovéhle věci, které jsou lidskými výtvory. Takže to je, myslím, ten důvod, proč matematici to vidí, že tady je něco, co je velmi tajemné a co je skutečně s podivem, že to tak dobře funguje. Pokud je o fyziky a astronomii, tak tam je důležité to, že dnešní moderní fyzika tím, že má právě ty dva pilíře, to znamená teorie relativity a kvantovou mechaniku, tak je svým způsobem velmi bizarní, protože ty obě nauky jsou proti takzvanému zdravému selskému rozumu. Víte, že dneska se právě v politice říká, že tady je důležité, aby náš lid měl zdravý selský rozum a správně rozhodoval o své budoucnosti, tak ono to teda v té vědě už dávno neplatí. Od té chvíle, kdy přišly tyhle dvě myšlenky, které se potom velice rychle propasírovaly také do chemie a do biologie, protože bez toho už také nemůžete dělat tyhle obory. Čili tady je něco, že my vlastně jako se musíme vzdát názorných představ a přesto rozhodně tyhle nové disciplíny přinesly nesmírný pokrok. Naprostá většina toho, co dneska tady máme v tom sále, z těch technických pomůcek, tak to je výsledek vývoje buď teda teorie relativity, anebo kvantové mechaniky, která je svým způsobem velmi záhadná. Takže nám není žádným velkým problémem, abychom si uvědomili, že žijeme v moři záhad. Dokonce bych řekl, že jsou to zázraky a že ty zázraky existence světa, ten zázrak existence světa je absolutně neskutečný. Jako prostě, jako, jak je možné, že tady je ten sál a že jsou tady ta světýlka, že tady sedíme a že si můžeme povídat a že mě slyšíte. To prostě jsou věci, které bych nečekal, protože, jak už to řekl Leibniz, že proč vůbec je něco, když to nejjednodušší by bylo nic. A na tuto otázku jako žádná přírodní věda odpověď nemá, naopak je to opravdu velké tajemství. Přírodní vědy a vůbec vědy v posledních letech zaznamenávají z pohledu laika, protože přece jenom naše vzdělání, byť jsme prošli školami ve 20. století nebo v 21., pořád čerpáme hodně ze znalostí toho 19., že jo, to je to, co se učí moje děti, tak si říkám, jestli to je vůbec validní, jestli to je vůbec pravda, jestli to vůbec říkat. Oproti tomu, co vnímáme dnes, že přistávají sondy na kometách, v CERNu se hledala božská částice, Higgsův boson. Já jsem tam zrovna působil v době, kdy se příprava toho detektoru teprve testovala a stavila. Byl jsem tam teda až do doby, kdy se ten experiment znovu obnovil. Spouštěl jsem se do té jámy, viděl jsem tam ty vědce, jak chodí, jak horolezci po tom detektoru a montují tam ty nejrůznější krabičky a vůbec mi to nepřipadalo nic vědeckého, taková, bych řekl, taková garáž, takový, jako jsme spolu dělali kamarádi vysílačky, jo, na elektronickém kroužku a ono z toho vzniklo cosi, co předčilo veškeré
vědecké přístroje všech dob, urychlují se tam částice na 14 elektronvoltů, sráží se proti sobě, jdeme daleko, daleko hloubš do té hmoty, vidíme už i tu božskou částice. Je tohle Bůh nebo ještě se musí víc? No, tak to je, myslím, to je taková typická novinářská floskule samozřejmě, že to, že byl objeven Higgsův bozon, je velký úspěch, opravdu mimořádný. Ale kdybych to přirovnal k tomu, co se vlastně doopravdy stalo, tak vždycky používám to přirovnání k takové té skládačce, které se říká odborně puzzle a kterou si můžete koupit v hračkářství pro děti, že? A tam vždycky máte na té krabici je nahoře ta výsledná fotografie nebo ten výsledný obrázek a vevnitř jsou jakési úlomky, že, toho obrázku, které jsou nepravidelné a mají takové výběžky a takhle. A když máte velkou trpělivost, tak se vám podaří, že to nakonec sestavíte a máte z toho radost a můžete si to třeba podlepit. Že? Ale pak se může stát, že dostanete zmetek, že ta krabice obsahuje o jeden ten úlomek méně. Takže vy to sestavíte a vidíte, že tam je jakási dírka, která už má své obrysy, takže vy přesně víte, jak má ta, to, co vám nedodali, jak má vypadat. A pak někdo přijde, a to teda rozhodně není pambu, ale to je prostě právě ten experiment, a ten přinese tu poslední, ten poslední úlomek a zastrčí ho do toho místa, které mu tam už je připraveno. Čili vy už předem víte, jak ten úlomek má vypadat, no a to se stalo, tak je to samozřejmě obrovský úspěch, ale okamžitě z toho vznikly další otázky. A to je teda na té vědě úplně nejsenzačnější. Dneska, ať se podíváte kamkoliv, od té astronomie přes fyziku, ale také k chemii a k biologii, tak ten pokrok je znamenitý, obrovský a má to velmi praktické důsledky. Ale pokaždé, když vědci něco zjistí, tak vyřeší jeden problém, který teda předtím jejich předchůdci vyřešit neuměli, ale v tu chvíli je napadnou tři nové otázky, na které neznáme odpověď. Na tohle přišel už Blaise Pascal, což je mimochodem vynikající nejenom fyzik a matematik, ale také teolog, který napsal krásné dílo Myšlenky. Tak ten říkal, že to lidské poznání se podobá jakémusi ostrovu v oceánu, nekonečném oceánu neznáma. A co teda to vypadá jako ostrov, tak to je to naše poznání. Ve starověku byl ten ostrůvek docela maličký, ale už byl. Lidé už měli nějaké znalosti, které jim umožňovaly aspoň přežít. A ten ostrůvek měl nějakou plochu a ta plocha byla úměrná těm tehdejším vědomostem. Ale ten ostrov má také pobřeží. A co je toto pobřeží? To je to, kde věda pracuje, aby zodpověděla něco, na co se předtím ještě nepřišlo. Čili něco jako Holanďané, když si rozšiřovali Holandsko, tak prostě vždycky jsou úspěšní a prostě rozšíří si to Holandsko, takže mají více plochy, ale za jakou cenu? Že mají delší to pobřeží. A takhle to jde pořád. Čili dneska je ten ostrov velmi veliký a ta délka toho pobřeží je mnohem větší, než byla ve starověku nebo ve středověku, prostě proto, že jsme schopni klást přírodě smysluplné otázky, na které neznáme odpověď. Takže vlastně ta věda si do jisté míry podřezává větev, na které sedí, ale na druhé straně já vždycky říkám, podívejte se, toto je jediné zaměstnání na světě, kde máte zaručeno, že nebude nezaměstnanost. Už dostali jsme se do poloviny času, které nám vaše škola, vaše dopoledne vyměřilo. Já bych využil příležitosti a zmínil to, co jsem slíbil zmínit na začátku, a sice, že Jiří Grygar přinesl asi šest druhů knih, které je možné získat tam ve vaší knihovně, a zároveň mi kladl na srdce, že vám mám říct, že má sebou tušku, a když byste chtěli podpis, tak po té naší vystoupení tady si můžete o něm požádat a rád vám ho dá. Protože chceme dát prostor i vám a povídat si i s vámi, protože to je něco velmi krásného a příležitost, kterou určitě nechci promarnit, tak teď bych poprosil Juru, aby si vzal mikrofon, ukazovátko a seznámil nás s astronomickými perličkami roku 2017. Jo, tak já si mám takhle stoupnout, abych mohl teda ovládat ten... Asi sama. No,
Původně, když jsme teda se od Lucie Výborné dozvěděli, že nemůže přijít, tak jsem si myslel, že bych udělal náhradní přednášku sám, ale jsem velice rád, že to dopadlo takhle, protože jistě vidíte, že Štěpán je člověk, který je opravdu skvělý moderátor. A tak jsem to zkrátil a jenom bych vám chtěl říct něco právě to, co jsem teďka vlastně začal. To znamená, že ve chvíli, kdy si myslíme, že už jsme u konce, tak jsme vlastně zase znovu na začátku a tak je to několik perliček, které jsou teď aktuální na začátku letošního roku v astronomii. Především se podařilo, a to je zásluha Hubbleova kosmického teleskopu, který má od roku 2009 zatím nejlepší kameru. Ta kamera je podstatně citlivější a má lepší rozlišovací schopnost než všechno, co tam bylo na tom dalekohledu za těch 25 let instalováno. Ten dalekohled už působí čtvrtstoletí a první tři roky byly špatné, protože měl optickou vadu, která vznikla při jeho sestavování, takže nejprve bylo potřeba tu optickou vadu odstranit a potom bylo možné tedy začít pozorovat pořádně. Takže pořádně se dalo pozorovat od roku 1994 a tehdy ta oprava dopadla velmi úspěšně, takže ten dalekohled měl dokonce o něco lepší parametry, než které mu specifikace zadávala. Od té doby tam potom bylo několik výprav, které vždycky jednak opravili to, co se mezi tím pokazilo a jednak převezli nové přístroje, jako koncové přístroje do toho ohniska, nebo do těch ohnisek a ty jsou vždycky o něco lepší právě tím, že na Zemi pokračuje ta detekční technika a také výpočetní technika. Takže nakonec to dopadlo tak, že po té poslední opravě, která už se nebude opakovat, protože raketoplány už nelétají. V roce 2009 tam byla instalovaná tahle kamera, to vám nic neřekne, že jo, ale je to kamera, která má široké zorné pole a tady tu velkou citlivost a rozlišovací schopnost, takže ten dalekohled je fakticky asi tak 10x až 30x výkonnější, než byl v tom roce 1994, kdy teda splnil tu specifikaci. Tak vždycky říkám, představte si, že si koupíte nové auto, a že to auto teda nejprve máte v záběhu, kdy teda máte ještě záruku, tak se tam určitě něco objeví, nějaké závady, tak ty vám v tom servisu opraví zadarmo, že? A potom už teda začnete jezdit a když to auto má na je to takových 50 tisíc kilometrů, tak je v optimální kondici a pěkně se ho užíváte. No a pak přijde 100 tisíc kilometrů a tam už jsou nějaké závady, pak přijde ještě více a musíte udělat generálku, pak musíte udělat druhou generálku a pak už to obyčejně prodáte do šrotu. Že? A tadyhle toto je přístroj, který máte generálek za sebou 5 a je lepší, než byl na počátku. To je také neuvěřitelný zázrak. No a díky tomu se podařilo něco, co teda opravdu je, myslím, naprosto výjimečné, protože ten dalekohled se mimo jiné věnuje tomu, že se dívá do největších hlubin vesmíru, protože ty největší hlubiny vesmíru jsou samozřejmě daleko, takže ty objekty, které tam jsou velmi slabé pro pozorovatele na Zemi a čím máte tedy větší citlivost, tak tím se můžete dál dostat do minulosti. Protože rychlost světla je poměrně pomalá ve vesmíru, 300 tisíc kilometrů za sekundu, takže to světlo z těch velkých dálek sem letí miliardy roků a my říkáme, že ty objekty jsou vzdálené miliardy světelných let. No takže se podařilo objevit galaxii tady s tímto úžasným číslem pomocí tady této kamery a teď najednou se ukázalo, že je tam velký problém. Ten problém spočívá v tom, že my vzdálenosti těch nejvzdálenějších objektů můžeme zjišťovat z tempa rozpínání vesmíru. To, že se vesmír rozpíná, to se ví už dávno, zná se ta rychlost toho rozpínání a to nám právě umožňuje pomocí vlastně jakési aplikace Dopplerova jevu zjistit vzdálenost tím, že se podíváme na spektrální čáry ve spektru té vzdálené hvězdné soustavy galaxie. A ty čáry nejsou na těch místech, které jsou v pozemských laboratořích, kde teda jsme v klidu, ale jsou posunuty k červenému konci. On to není přímo Dopplerův jev, ale je to něco velmi podobného Dopplerovu jevu. A podle velikosti tady toho červeného posuvu můžeme zjistit, jak je ta příslušná galaxie daleko. Takže to je ten základní princip. A ten problém je v tom, že ty galaxie sami, kdybychom je viděli v klidu, tak vysílají nejvíce záření v ultrafialovém oboru spektra. Ten obor se nedá zkoumat ze Země, protože je tady ozon, který tomu brání, čili vy musíte mít buď raketu nebo družici, jako je teda Hubbleův teleskop, je fakticky družice, která je nad tím ozonem a tím pádem vidí ultrafialovou oblast.
Ale tady v tomto případě už nemusíme vůbec s ničím počítat, jako takovým, jako že je tady nějaký ozon, protože tím, že ty nejvzdálenější galaxie jsou hodně daleko, tak se rychle vzdalují a ty čáry jsou hodně přesunuty přes celý optický obor až do infračerveného pásma spektra. Takže tam už Hubbleův teleskop nedosáhne, ale dosáhne tam dalekohled, který se jmenuje Spitzerův kosmický teleskop, který také létá mimo hranice zemské atmosféry a dokonce je dost daleko od Země. A ten má zase na rozdíl od Hubbleova teleskopu má infračervené čidlo a infračervený dalekohled. Takže díky tomu můžeme pozorovat něco, čemu říkáme nejsilnější čára vodíku, to je čára, která patří do takzvané Lymanovy série. A ta čára, která má největší vlnovou délku v té sérii, se jmenuje alfa. A v klidu je to 122 nanometrů, to znamená, to je hluboká ultrafialová oblast, která teda není možná sledovat i ze Země, to musíte jít do kosmického prostoru, ale tady je už posunuta tak daleko, že se tato čára dostane přes celé optické spektrum až do toho infračerveného. A tím pádem vyjde, že ta vzdálenost tady této galaxie je asi 4 miliardy parseků, což je asi 900 milionů let po velkém třesku, čili jinými slovy je to 12,9 miliardy světelných let. Takže to je nejvzdálenější objekt, který dneska ve vesmíru máme. A tam je teda velký problém, že když ty čáry se posunou do toho infračerveného pásma, tak oni jsou přehlušeny šumem. Takže ona, ta čára, tam vlastně není vidět. Tak se muselo využít něčeho jiného, že ta série Lymanova má na opačném konci, na tom krátkovlném konci, má takzvanou hranu. A ta hrana je 91 nanometrů, což je méně než tady těch 122 nanometrů. Takže ta hrana má rekordní posuv a ta vzdálenost vychází na 4,1, to znamená 400 milionů let po velkém třesku. Takže pomocí té hrany se poprvé podařilo určit takhle velkou vzdálenost. Takže je to teda samozřejmě záležitost kvantové mechaniky, ale začíná z toho být zase problém a ten neumíme vyřešit, že tím pádem se dostáváme tak blízko k velkému třesku, protože ta galaxie musí už nějakou dobu být, už má hmotnost asi miliardu sluncí, což je teda vlastně na galaxii docela málo. Naše galaxie má asi 200 miliard sluncí, že hmotnost. Tak tady tohle je docela málo, to znamená, že ta galaxie ještě vlastně roste, ale první hvězdy z vodíku a helia mohly vzniknout nejdříve 200 milionů let po velkém třesku. Tohle stáří je 400 milionů, takže pouze máte 200 milionů let, abyste vyrobili takhle velkou galaxii a s tím mají teda teoretici potíže, že to nejsou schopni stihnout. Oni samozřejmě počítají, ale udělat takovýhle výpočet, aby za 200 milionů let tam byla velká galaxie, to je velká záhada. Tadyhle ten diagram ukazuje trošičku, jak si dneska představujeme minulost vesmíru, čili tadyhle máme současnost, tadyhle máme stáří 13 miliard světelných, teda 13 miliard obyčejných let, ale vzdálenost 13 miliard světelných let, 13,4, tadyhle máme tuhle galaxii, tu rekordní, ale tady toto je pro nás zatím období temna, jako výrázkovi, tady nevíme nic, protože nejsme schopni tam dohlédnout. Tady potom je bariéra, která nám znemožní, abychom se podívali na velký třesk, protože tato bariéra je bariéra horkých elektronů, které jsou v raném vesmíru překážkou pro jakoukoliv astronomii. Takže máme štěstí, že máme urychlovač v Ženevě, právě o kterém hovořil Štěpán, protože v urychlovači v Ženevě můžete napodobit pomocí toho největšího urychlovače od předminulého roku podmínky, které byly ve vesmíru v jednu biliontinu sekundy po velkém třesku, 10 na minus 12. Takže takhle máme tady jeden puntík a samozřejmě z těch ostatních urychlovačů máme puntíky, které nás teda posouvají tady do té oblasti toho zatím neznáma. Ale v každém případě astronomové mají ten problém, že současné dalekohledy, ten nejlepší je tadyhle, to je Hubbleův kosmický teleskop a ten Spitzerův dalekohled. A tady vám ukáženo, jak to vypadá s tou hranou. Tadyhle je prostě spektrum z té kamery a tady to spektrum je teda infračervené, které má teda nějakou hodnotu. Vidíte, že tady jsou ty jednotlivé, to jsou měřící body, jsou tady s těmi neurčitostmi. Pak to skočí dolů, to je ta hrana a ta hrana vlastně určila tu vzdálenost. Tady už je teda pozadí, tady už prostě je opravdu šum. No tak to je teda takový, jako my to velice oceníme, protože jako vymyslet si, hledat vzdálenosti galaxii pomocí Lymanovy hrany, to by mě teda v životě nenapadlo, že se toho dožiju.
Ta druhá věc je úplně pikantní, protože to začalo v Austrálii. Tam je velký radioteleskop, jak jsme tady hovořili o rádiové astronomii, tak jeden z největších radioteleskopů světa je tam, má průměr paraboly 64 metrů a pracuje už dlouhá desetiletí. Je to velmi slavný radioteleskop, pracuje v dobrém údolí, kde teda jako není žádné rádiové rušení, takže má velkou citlivost. A v roce 2007 se objevila zvláštní věc, když jeden student dostal za úkol, aby se prohrabal archivem té observatoře, tak tam zjistil, že uniklo pozornosti těch automatických přehlídek, on to dělal opravdu očně, že se díval na ta data, tak tam objevil, že v roce 2001, bylo to v červenci, tam byl velice silný signál, to je ta hodnota 30 jansky, to je pekelná vysoká hodnota, měl ještě takzvanou silnou disperzi, čili se měřilo, měnilo se během toho pozorování, se měnila frekvence, na které to záření přicházelo. A jednak trval velice krátkou dobu. Celé to bylo, a proto to uniklo pozornosti těch automatů. Brali to jako, že to je porucha. Bylo to kratší než 5 milisekund, čili 5000 sekundy. Takže to bylo objeveno v roce 2007 teprve a od té doby se tomu začala věnovat pozornost. V roce 2010 najednou zjistila ta observatoř, že začíná mít tyhle krátičké záblesky dosti často. Začalo se tomu říkat peritony, ale podrobnější výzkum ukázal, že to nemá s kosmem nic společného, že to bylo tehdy, když byla v kopuli, teda v tom řídícím středisku toho radioteleskopu, pro noční pozorovatele instalována mikrovlnka, aby si mohli ohřát večeři. A oni, samozřejmě ty mikrovlnky jsou zařízeny tak, že z toho žádné jako vlny ven nejdou, to všichni dobře víme. Je tam jako na to příslušná ochrana. A když teda skončíte teda to ohřívání, tak tam máte knoflík, kterým teda vypnete tu mikrovlnku, pak otevřete dvířka a dáte si potravu. Že? Jenomže ty zaměstnanci byli tak hladoví, že prostě vynechali tady tento krok, to znamená, že ta dvířka otevřeli rovnou. A když je otevřete rovnou, tak samozřejmě, že tam je čidlo, které to zjistí, že jste je otevřeli a vypne to automaticky. Ale je tam přece chvíle, několik milisekund, kdy to záření jde ven a to se potom chytí tím radioteleskopem. Jo? Takže 16 signálů měli. No, takže to vypadalo, že teda to bude všechno asi stejné, že tam prostě jsou nějaké náhodné signály, ale pak se do toho zapojil jeden z největších radioteleskopů světa, který je na Puerto Riku, je to americký přístroj, u vesnice Arecibo. Ten má průměr té anteny 305 metrů, nepohybuje se, ta antena se nepohybuje, ale pohybuje se zavěšené ohnisko na lanech nad údolím, kde je teda vyslán ten velký radioteleskop. A tam objevili, že přece jenom něco se vysílá. A zejména to byl tady tento objekt, který byl objeven v roce 2012, v listopadu, 2. listopadu, takhle se to astronomicky píše. No a tím pádem si toho všimli, změřili jeho polohu na nebi a najednou zjistili, že když se to hlídali zase znovu v listopadu roku 2015, takže ten zdroj se tam objevil znovu, zase takový ten kratičký, krátké milisekundy, velká disperze, prostě všechno tohle. A tak si toho začali všímat a on se znovu objevil v roce 2016 v únoru, v květnu a nejvíce těch záblesků bylo v září. Takže se podařilo identifikovat úplně přesně tu polohu. A jakmile máte přesně polohu, tak můžete na ten rádiový zdroj zaměřit optické dalekohledy. A to se stalo, byly to velké dalekohledy na Havajských ostrovech, 10 metr a 8 metr. Zjistili, že tam je galaxie v tom směru, že je od nás velice daleko, to se zase zjistilo z toho červeného posuvu. Nachází se ve vzdálenosti přes 3 miliardy světelných roků. Je to příběh souhvězdí Vosky. A právě teď, ale to je opravdu pár dní, myslím, že to bylo 10. ledna letošního roku, tak se podařila optická identifikace, takže už víme, že to je neutronová hvězda, že je v trpasličí galaxii. A protože je to takhle daleko a ten signál se dá změřit, tak je tam určitě zdrojem toho zjasnění silné magnetické pole, naprosto silné, které si neumíme představit, to kdyby bylo tady, tak jsme všichni mrtví. Takže toto pole je tam, ale je teda v bezpečné vzdálenosti od nás
A znamená to, že v té neutronové hvězdě dochází k přepojování magnetických siločar, což je teda pochopitelně spojeno s obrovským výronem energie do vesmíru. Představte si, že v tu chvíli, kdy to teda svítí, těch několik milisekund, tak to svítí, teda řekl bych, zářivý výkon toho zdroje, který má rozměr asi tak 30 kilometrů, tak je zhruba stejný jako svícení všech hvězd v pozorovatelné části vesmíru. No a takhle to pokračuje, takže takhle to vypadá. Tady máte záznam toho signálu, čili tady máte šum, takhle to běží v čase. Tady se objeví ta kratička, ten kratičký vzestup, ten, který trvá ty milisekundy. A tadyhle je vidět, jak se přitom mění ta frekvence. Takže nebude ta frekvence je velice vysoká, běžíte na, jako to píská na vysokých frekvencích a pak to jde takhle dolů a tady už to zase bručí. No a teď teda možnosti jsou dvě, buď je to zhroucení pulzaru na černou díru, anebo magnetické pole, které se utrne ze řetězu. A teď teda, co je nejzajímavější, když to připočítáte na celou oblohu, tak každých 10 sekund někde ve vesmíru se tohle odehrává, ale my to máme málo možnost zachytit právě, protože jsou to tak kratičké jevy. Ale tohle bude velký hit letošního roku, ale myslím celého příštího desetiletí. Tady máte obrázky těch dalekohledů, které to udělali, čili takhle vypadá ten Parkes v Austrálii. Tady vypadá, takhle vypadá zavěšené to ohnisko toho Arecibo, tadyhle je to ten nepohyblivý reflektor a tadyhle teda to je znázorněno, jak sem přicházejí tyhle záblesky a tím pádem se podařila určit přesně ta poloha. A pak tomu ještě přispěl dalekohled, který mají také Američané ve západní Virginii. To je největší pohyblivá parabola, která má průměr 100 metrů. Tady tohle je 100 metrů, prosím. Takže to je teda opravdu takové monstrum, které umožňuje dělat tyhle zázraky. No a potom další velká věc je evropská, to je astrometrická družice, kterou vypustila Evropská kosmická agentura koncem roku 2013. Ta se dostala do speciální polohy za měsícem, to je takzvaný Lagrangeův bod, takže tam si klidně sedí a odtamtud pozoruje, takhle vypadá zhruba ta družice. Byla vypuštěna teda raketou, je teda hodně daleko od Země a v současné době dělá naprosto něco neuvěřitelného, protože proměřuje vzdálenosti jedné miliardy hvězd v naší galaxii s přesností, která nebyla nikdy předtím dosažena, protože ta družice pracuje trigonometricky, čili ona vlastně měří na základě posuvu hvězd během roku, který vzniká oběhem Země, ale teda také toho Lagrangeova bodu kolem Slunce. Takže tohle přinese obrovské zlepšení, protože čím mají astronomové lepší vzdálenosti uvnitř galaxie, tak tím lépe také mohou měřit ty rekordní vzdálenosti ve vesmíru. No a ta třetí věc, to o tom jste jistě slyšeli, to se stalo už loni. Tadyhle je americký přístroj na měření gravitačních vln. Jsou to takové dlouhé trubice, z nich je vyčerpán vzduch. Každá to rameno je dlouhé 4 kilometry. Tadyhle je nákres, jak to vypadá. Tam jsou teda nějaké optické elementy. A jsou takové přístroje dva. Jeden je na východním pobřeží Spojených států, druhý na západním. Takhle v tom běhá laserový paprsek, který je vysílán odsud. Tady tím šikmým zrcátkem se rozdělí, že něco jde sem a něco jde sem, pak se to vrací a takhle to lítá cik-cak. A pak tady odsud se měří rozdíly mezi délkami těch ramen. Tady jsou zrcadla, která jsou vlastně definují tu délku toho ramene. V případě, že tím přístrojem projde takzvaná gravitační vlna. Tyhle instrumenty jsou dva a už se jim podařilo v poslední době tedy v roce 2015 dokonce, ale ta publikace trvala dlouho. Podívejte se, má to více než 1000 spoluautorů, pracuje na tom 141 institucí nejenom ze Spojených států, ale z celého světa. Ta aparatura se jmenuje zkrátkou LIGO a té se podařilo už dvakrát chytit gravitační vlny z vesmíru. Takhle to vypadalo, ty záblesky. Jednak zase je tady to zhoupnutí, které je právě opačné než u těch radiových záblesků, čili tady naopak začíná na hlubokých tónech a pak to jde k vysokým tónům. Tohle je průběh té frekvence. Ten záblesk je taky velice kratičký a tadyhle je jeho grafické zobrazení, čili to je ta aparatura na západě Spojených států, ta dostala takovýhle signál. To modré je aparatura na východě Spojených států a když to dali na sebe a posunuli to o zlomek sekundy, protože
pochopitelně do toho západního to přišlo něco dříve než do toho východního, takže tam je ten posuv. A když tohle teda vezmete v úvahu, tu geometrii, tak zjistíte, že ty hodnoty jsou úplně společné. A je to prostě záznam toho, jak dvě černé díry se k sobě přibližovaly, tím vysílali čím dál tím silnější gravitační vlny a jakmile se spojily, tak to ustane. Takže takhle to teda, tady je to ještě jednou zobrazeno pro ten další objekt. Takže to jsou ty dvě věci. Ty vzdálenosti jsou zase obrovské. 1,3 miliardy roku byl ten první signál, ten byl v září roku 2015 a ten druhý byl v prosinci 26. prosince 2015. Ale všechno to bylo publikováno teprve nedávno, protože to zpracování vyžadovalo mnoho času. No, tady to máte ještě jednou, takže tady je, kde to bylo na obloze, čili ta poloha na obloze není příliš přesná, jsou to takové jazyky a je potřeba mít ještě třetí zařízení, které teď vzniklo v Evropě, jmenuje se Virgo, takže se dá očekávat, že v příštích letech budeme mít přesné polohy a budeme moci zase udělat to, co se podařilo s tím zdrojem rádiovým, tak tady to bude možné i s těmi gravitačními vlnami. A tadyhle je nákres, co se tam děje. Tady jedna černá díra, druhá černá díra. Oni jak kolem sebe obíhají, tak podle teorie relativity ztrácejí energii právě tím gravitačním vyzařováním, které je zpočátku slabé, ale potom zesílí. A ty objekty jsou teda ve skutečnosti dosti hmotné. Ten první případ bylo 29 sluncí a 36 sluncí. Ta černá díra, která vznikla, měla 62. Čili tam vidíte deficit a ten deficit je vyzářen v podobě Einsteinova vztahu, že E rovná se MC na druhou, takže je to strašlivá energie. Že? No a tady to je druhý případ, tady to bylo ještě dokonce víc, protože ku podivu paradoxně ty hvězdy, ty černé díry měly menší hmotnost, 14 a 21 sluncí, a tím pádem celý ten proces trval déle, takže ta celková vyzářená energie byla nakonec paradoxně větší než u toho prvního případu. Takže to jsou vlastně objevy, které mají svoje předchůdce. Tadyhle je vidět, jak se poprvé začalo uvažovat o gravitačních vlnách, protože jeden pulzar, který má průvodce, tak začal prostě měnit podle gravitační teorie svou oběžnou dobu, zkracovala se a za to byla dokonce Nobelova cena. Ty observatoře, jak jsem říkal, to Virgo v Evropě bude mít trošku kratší ta ramena, ale bude pracovat také v tom novém oboru, ve kterém pracuje LIGO. A už se plánuje, že budou další interferometry v Indii a Japonsku. A potom se to dá také dělat pomocí těch pulzarů, takže budeme mít několik metod na zkoumání toho gravitačního záření. A tady mně připadá, že je velice významné tady tato poslední věta. Je to výrok jednoho řeckého fyzika, který se podílel na tom výzkumu a říká, končí éra němého filmu v astronomii. Předtím jsme měli jenom obrázky, teď budeme k tomu mít i zvuk. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme za krásné perličky a já myslím, že teď je ten nejvhodnější okamžik, abyste se do té naší debaty zapojili vy. Takže máte-li jakoukoliv poznámku, otázku na Jiřího Grigara, tak prosím zvedněte ruku, přiběhne k vám asi mikrofon. A možná by bylo dobré trochu v sále zvýšit intenzitu osvětlení, abychom viděli a mohli vyvolávat. Tak já bych měl dotaz. Vlastně před otevřením urychlovače v CERNu se hodně v médiích mluvilo, že tam existuje možnost vzniku nějakých miniaturních černých děr a že by hypoteticky to mohlo vést třeba ke zničení planety a celého vesmíru. A to se samozřejmě nepotvrdilo, nic takového tam nevzniklo, ale zajímalo by mě, jestli, jak jste to viděli vy třeba a jestli skutečně nějaká taková realistická možnost tam byla, nebo jestli to byl vyloženě výplod nějakých mediálních diskuzí a podobně. Děkuji. Jo, je to výplod naprosto nesmyslný a hned vám řeknu proč, protože to je přímo teda náš biznis ve fyzikálním ústavu v té skupině astročásticové fyziky.
Když bylo objeveno kosmické záření, a to bylo objeveno už před více než 100 lety, a dokonce bylo objeveno na našem území při balonovém letu rakouského fyzika Viktora Hesse z Ústí nad Labem, do výšky asi 5 kilometrů vystoupal a měřil vodivost vzduchu, elektrickou vodivost vzduchu, která prostě se v tom pokusu ukázala, že se silně zvyšuje s výškou. Čili Hess to správně usoudil, že musí existovat nějaký externí zdroj mimo Zemi, který tu vodivost vzduchu způsobuje, čili že to musí být nějaké ionizující záření. A tomuto záření se začalo říkat kosmické, což je docela správné, až na to slovo záření, protože dneska víme, že to není přímo záření elektromagnetické, ale že to jsou částice, čili je to, proto je ta astročásticová fyzika dneska jako obor. A zkoumá se prostě částice, které přicházejí z vesmíru, to je vlastně jiná informace, než pomocí optických nebo elektromagnetických vln obecně. Elektromagnetické vlny je jeden způsob zkoumání vesmíru a druhý způsob je teda částicové zkoumání vesmíru. A tyhle částice, jak se ukázalo, mají určité energie, které jsou dosti překvapivě vysoké. A průběhem doby za těch 100 roků se zjistilo, že ty energie jsou velmi vysoké, že například ten urychlovač v Ženevě, o kterém teď tady je řeč, LHC, který je rekordní a má dneska nejvyšší energie, asi 13 teda elektronvoltů docílili v tom posledním experimentu, teda je teda bilion, že? Takže to je 13 bilionů elektronvoltů, takže to je úplně nicotné v porovnání s tím, co měříme, a my to přímo měříme, to je naše práce, protože jsme součástí Mezinárodní observatoře Pierre'a Augera. Auger byl vynikající francouzský fyzik, který velmi přispěl k tomu rozvoji toho oboru. Tak tato observatoř je umístěna v Pampě v Argentině. Má velkou plochu sběrnou, asi 3000 čtverečních kilometrů, protože ty částice, které přicházejí ze smíru od těch vysokých energií, jsou poměrně vzácné, takže musíte mít velké území, abyste aspoň nějakou chytili. No a my máme dneska nejlepší data na světě, protože ta observatoř je největší na světě a pracuje už velmi dlouhou dobu, takže my tam registrujeme přibližně jednou za 14 dní částici. Je to proton, anebo to může být jádro helia, nebo případně i dokonce železa. To samozřejmě se snažíme vždycky určit, o co jde. Ale v každém případě teď jde o tu energii a ta energie bývá přibližně 10 milionkrát vyšší, než ta energie, kterou LHC docílilo teď právě nedávno. Čili kdyby mělo být nějaké nebezpečí vzniku těch černých miniděr, těch malinkých černých děr, pomocí nějaké energie, tak by to dávno vzniklo pomocí těchto částic, kterými je vesmír přece jenom vyplněn poměrně bohatě, a proti tomu teda ten urychlovač v Ženevě se pohybuje, jak říkám, 10 milionkrát níž, takže to nebezpečí je nula, že tam prostě žádné takovéhle věci se nemohou stát, protože ta energie fakticky, přestože je pro nás rekordně vysoká jako fyziky, tak z hlediska kosmického je naprosto zanedbatelná, takže žádné riziko nebylo. A to jsou prostě lidé, kteří jsou takový šťouralové, kteří dokáží zkazit lecos a dělají to zejména, víte, že jak je dneska problém třeba mít pokusná zvířata ve Spojených státech, protože vám tam přijdou ti aktivisti a oni vám je vysypou z těch kotců nebo prostě nějakým způsobem je znehodnotí ten pokus, a tímto způsobem se dneska hodně pracuje. A dokonce se to už objevilo i v astronomii. Já jsem tady teď hovořil o těch havajských ostrovech, že tam ty velké dalekohledy udělali tady prostě ten rekordní objev kolem té galaxie. Představte si, že tam jsou dneska aktivisté. V roce 2015 byl Světový astronomický kongres, který se koná jednou za 3 roky, tak byl právě na Havaji v Honolulu, a tam prostě přímo na tom kongresu demonstrovali místní aktivisté proti znesvěcení hory Mauna Kea, na které je asi 16 dalekohledů, že to teda těm duchům té hory vadí, a přivazovali se těmi řetězy a tak, jak to dělají ti aktivisti. A dokonce teda nejvyšší soud Havaje skutečně zrušil povolení k výstavbě dalšího dalekohledu, který tam má být v budoucnosti, takže pro Američany je to teď těžká noční můra. Hvězdáři jsou přece hrozně hodní k životnímu prostředí ve vlastním zájmu, protože když nemáte klid a nemáte čistou atmosféru, tak nemůžete dobře pozorovat, ale přesto teda jsou lidé, kterým to vadí, že tam jsou ty dalekohledy, že ti bohové té hory jsou tím ohroženi na klidu a vyvádějí tam takovým způsobem, že skutečně ten nejvyšší soud to Havaje zastavil,
protože ty národní soudy jednotlivých států ve Spojených státech, ty mají velkou moc a to ani federální soud třeba nebude moc zrušit. No prostě takové hrůzy se dějí a lidé prostě nevědí roupama, co dělat. Já bych těm černým dírám měl v té Ženevě poznámku, já jsem zrovna v té době tam bydlel přímo nad tím urychlovačem a domovnice našeho domu se mě několikrát ptala, jestli jako ten dům zmizí, já jsem říkal ne, to je všecko strašně bezpečný a říká tak dobře, tak dokud tu budete bydlet vy se svými dětmi, tak to je pro mě signál, že se nic neděje a jakmile se odstěhujete, tak se stěhuju taky. Ten dům tam stojí do dneška. Tak další poznámku, otázku. Já bych se chtěl zeptat, jak se mluvilo o tom projektu LIGO, o tom měření gravitačních vln, tak jsem zaslechl o sondách LISA Pathfinder, které v podstatě by měly měřit tyhle ty gravitační vlny ve vesmíru. Proč se teda budujou po zemi další takovýhle, když se současně testuje už nová technologie ve vesmíru? Je to proto, že v tom vesmíru se ta technologie bude testovat tak dlouho, že je lepší to zatím měřit aspoň na zemi, nebo se tím v podstatě budou jakoby zpřesňovat a dávat dohromady potom všechny ty výsledky? To je velmi dobrá otázka. Skutečně je to důležité ze dvou důvodů. Jednak, že ve vesmíru je možné docílit větší citlivosti aparatury, takže může člověk sledovat i slabší gravitační vlny. Ale hlavní problém je vlastně stejný jako v tom optickém spektru nebo v tom spektru elektromagnetického záření, že existují teoreticky spočítané představy, kdy všude ve vesmíru může toto gravitační záření, to je ty vlny, vznikat. A ty mechanismy jsou různé, takže to, co zatím umíme, je to nejsnažší, to znamená splynutí dvou černých děr. Tam se těch vln opravdu vysílá velká intenzita, takže i přes tu velkou vzdálenost, ke které dochází, tak to tady na Zemi můžeme už dneska zachytit. Můj kolega profesor Stuchlík ze Slezské univerzity v Opavě, který se tím přímo zabývá, tak například spočítal, že kdybyste byli méně než 1 000 000 kilometrů od toho splynutí těch černých děr, tak vás ta rázová vlna gravitační zabije. Takže tam teda jako být poblíž, ale tak 1 000 000 kilometrů to je strašně blízko, že jo? To je nepatrná vzdálenost. No, takže to je jedna metoda, ale potom jsou teda jiné postupy, při kterých vznikají gravitační vlny a ty jsou v jiných vlnových délkách nebo frekvencích. Takže třeba to, co teda je právě ten program ELISA, což je evropský program, původně to měl být program evropský a americký dohromady, ale Američané nemají peníze, takže o to odstoupili. Takže Evropané to dělají sami a už je právě vypuštěna první družice, která se zabývá zjišťováním těch jednotlivých rušivých vlivů na to měření, protože tam se počítá, že to rameno nebude 4 kilometry, ale 1 000 000 kilometrů od sebe, takže budete muset mít 3 družice nebo kosmické sondy, které budou v takovém trojúhelníku a ty potom budou daleko citlivější, ale hlavně budou pracovat v jiném oboru frekvencí, takže to, co teda tady ta aparatura LIGO nebo ta evropská Virgo, to bude dělat, prostě bude dělat tady tyhle splynutí těch černých děr, tak tam to budou jiné mechanismy, které vznikají třeba při výbuchu supernovy a podobně, a nebo dokonce, což by bylo úplně nejsenzačnější, kdyby se podařilo zjistit gravitační vlny z té nejranější fáze vývoje vesmíru, což jsou vlny už dneska velice slabé, protože ten vesmír se hodně rozepnul, tak kdybychom tohle měli, tak bychom překonali to omezení, které jsem tam ukazoval, tam tu Zemi nikoho, kam astronomové nemohou, protože jsou tam ty volné elektrony, ale těm gravitačním vlnám z raného vesmíru to nevadí. Takže to je ovšem hudba vzdálenější budoucnosti. Ale ta ELISA, ta vypadá velmi nadějně, zatím ty výsledky na oběžné dráze, které byly získány v loňském roce, jsou velmi příznivé po té technické stránce. Je to v podstatě teď technologický experiment, ale zřejmě teda bude pokračovat a Evropa v tom ku podivu má náskok před Spojenými státy. Tak byla to dostatečná odpověď, tak dáme příležitost dalšímu zájemci, další zájemkyni. Mně se na panu doktoru Grigarovi líbí, že je tak
jako vypadá to, že je optimisticky naladěný většinou, když se s ním setkáme. A tak se chci zeptat, jak se tak optimisticky naladěný člověk může stát členem a možná, myslím, že zakládajícím členem společnosti skeptiků a jestli to má něco společného s euroskeptiky. To se stává často, že si lidem spojují to slovo skepticismus nebo skeptici s takovými škarohlídy, jo? Že prostě jsou to lidé, kteří teda jsou jako naladěni absolutně negativně. To, že jsem v klubu skeptiků Sisyfos a dokonce jsem se podílel na jeho vzniku, tak to má tu příčinu, že jsem si uvědomil něco, co teď vlastně už si uvědomují všichni, ale my jsme si to uvědomili relativně brzo, hned po převratu, kdy najednou odpadla cenzura, začala svoboda projevu a současně se začal právě v té době šířit světem internet. Jistě víte, že internet by nebyl, kdyby nebylo právě CERNu. Štěpán to ví, tam vyzná tu přímo tu místnost, kde to bylo vymyšlené. To bylo vlastně původně vymyšlené pro interní komunikaci mezi pracovníky v CERNu, kterých je velké množství a kteří nejenom jsou v CERNu, ale jsou rozeseti po celém světě. Takže to byla naprosto geniální myšlenka a ta se teda ujala. Internet se rychle rozšířil také proto, že nebyl na něj vydán patent, takže nebyla žádná ochranná lhůta a kdokoliv se mohl připojit. Výsledek se dostavil, že v tuto chvíli, jak to všichni vidíme, že internet podle mého odhadu obsahuje 90% blbostí. Protože každý, kdo teda je schopen se dostat nějakému počítači a umí teda jako ta písmenka nebo takhle, tak to je celkem triviální, tak je schopen tam napsat jakoukoliv hloupost, protože my lidé jsme v podstatě dosti nakloněni tomu, abychom byli velmi hloupí. Což by nevadilo, to jako prostě na to má každý vlastně lidské právo, že být hloupý. Ale problém začíná být v tom, že přestává lidstvo obecně věřit těm zprávám, které jsou ve sdělovacích prostředcích. Z části je to jako oprávněné proto, protože samozřejmě ty sdělovací prostředky někde podléhají té politické korektnosti a tím pádem jsou jako tak jako trošku zaujaté. Ta informace není úplně objektivní, ale pochopitelně, když to máte úplně bez recenze, když každý, co ho v tu chvíli napadne, tak napíše, tak tam tu záruku, že ta informace je konkrétní, nemáte vůbec. Dokonce mám vlastní teorii, že existují vlastně dvojí druhy informací, pokud jde o elementární částice těch informací. Jistě víte, že normálně v té informatice se používá pro jako základní jednotku informace, že to je jeden bit. A já soudím, že to musí být trochu jinak, protože když byl vesmír na počátku, tak to byl absolutní chaos, čili v něm žádná informace nebyla. A teprve potom, jak ten vesmír vznikl tím velkým třeskem a takhle, tak se v něm začaly objevovat informace. Ale ve fyzice platí jedna důležitá zásada, že existují zákony zachování. A zákon zachování informace tedy nebyl zatím formulován, takže já jsem ho formuloval, že prostě ta informace ve vesmíru obecně musí být stále nula, protože na počátku byla nula a existuje tedy to zachování. Takže to znamená, že kromě bitů ve vesmíru obíhají také debity, což jsou záporné informace, tedy dezinformace. A součet těch bitů a debitů musí být stále algebraicky nula, že takže tím pádem jako takhle to teda v tom vesmíru vypadá a my na Zemi to teď jako podporujeme. Možná, že jsme dokonce trošku anomálie, že těch debitů je teď více než těch bitů. No a výsledek se dostavil, takže my jsme brzy byli vlastně vystaveni tady tomuto přívalu nesmyslů. Zpočátku jsme si mysleli, že se s tím nedá nic dělat, že tohle je prostě daň za to, že máme svobodu. A pak na nás přišli novináři a říkali, prosím vás, tak už s tím něco dělejte, jako to prostě není možné, aby se takhle šířilo. No a tak nakonec jsme se dohodli na tom, že založíme společnost, která si dala do názvu Sisyfa, protože víte, co ten Sisyfos je, tak on to nebyl žádný dobrák, ale prostě měl za úkol za trest, že musel neustále valit kámen do kopce a když se ho vytáhl úplně nahoru, tak mu ten kámen zase spadl dolů a znovu. Čili my tím naznačujeme, že ta naše práce, kterou děláme v tom Sisyfovi, nebo teda ona je to v podstatě zábava, tak že je marná. Ale přesto jsme s tím začali a mě potom inspiroval Saturnin, protože jak víte, v Saturninu na konci tam je taková pasáž,
kdy ten dědeček s tím Saturninem se domluví na to, že zavedou kancelář pro uvádění románových příběhů na pravou míru. A já jsem říkal, tohle teda vlastně je právě ten program toho Sisyfa. Čili my skepticky zkoumáme to, co se objevuje ve sdělovacích prostředcích a tedy také na tom internetu. A protože si myslíme, že ty nejlepší výsledky v té dezinformaci by měly být také oceňovány, většinou se dávají Nobelovy ceny a takovéhle věci, že za pozitivní objevy, tak jsme si říkali, takže by se to mělo vyrovnat, když teda podle té teorie v tom vesmíru musí být ty debity, tak také za ty lidi, kteří teda nejvíce přispívají k těm debitům, takže by měli být také oceněni. Takže od té doby bereme to tak, že ten balvan, který ten Sisyfos valí, může být nejenom ten normální, ale může to být také balvan bludný, to je dokonce geologický termín. No a ty bludné balvany od té doby, asi tak 3 roky potom, co ten Sisyfos vznikl, tak jsme začali udělovat. Udělujeme ve 2 kategoriích, v kategorii jednotlivců a v kategorii družstev. No a ve 3 stupních, zlatý, stříbrný a bronzový, takže celkem každý rok udělujeme 6 bludných balvanů. A teď za co? Za mimořádné výkony v oboru matení české veřejnosti a rozvoje blátivého způsobu myšlení. Takže my vždycky těm laureátům, které vybereme, tak pošleme dopis, který je pozitivně naladěn, že za ty mimořádné výkony je chceme prostě odměnit, aby to teda veřejnost dobře věděla. No a to se stalo, ze začátku to bylo velmi populární proto, protože ti lidé si opravdu mysleli, že je to za ty mimořádné výkony, takže oni si pro ty balvany chodili. A navíc my jsme jim ještě vždycky napsali, že budou mít právo na 5minutový děkovný projev. Jo? Takže oni získali ještě publicitu. Že? No, takže takhle to chodí a tak jako vidíte, že nejsme tak úplně jako škarohlídi, že to bereme trošku z vesela, protože se ukazuje, že nic jiného se s tím nedá dělat. Jako nemůžeme zavést cenzuru, nemůžeme zavést nic, ale můžeme teda ty nejlepší výkony odměnit. A kdo je trošičku prostě jako, že je schopen vůbec vnímat rozdíl mezi pravdou a nepravdou, tak když si přečte naše laudácia, která pečlivě připravujeme, my vždycky teda se snažíme vycházet ze vlastních slov nebo z vlastních činů těch lidí, abychom to neskreslili, tak já myslím, že oni se vlastně sami tím velice dobře prezentují a možná, že by se to dalo ve školách používat, najděte 10 chyb tady v tomto projevu, že? Jako logický chyb. Takže takhle by to mohlo sloužit jako studijní materiál, protože my ta laudácia máme už dneska za, myslím, skoro 20 roků, no a těch bludných balvanů už máme mnoho. Ta nejzajímavější zkušenost, kterou máme, je, že ti, kteří jsou posléze oceněni bludnými balvany, posléze přijdou na to, že to zrovna tak moc velké ocenění není, že jo, vlastně. Tak oni nám potom žalují na své kolegy nebo kolegyně, že jak to, že tady ten ještě bludný balvan od vás nedostal, a tak nám posílají vlastně nominace. Jo? Takže zrovna teď jsme v této fázi, protože skončil kalendářní rok, my vždycky máme uzávěrku 31. prosince, takže teď máme nazbíráno nejenom od našeho komitétu, ten komitét má asi 10 členů, ale také od členů Sisyfa, kterých je asi 400, ale také od nečlenů Sisyfa, protože jsou lidé, kteří s námi sympatizují, pak jsou ještě ti lidé, kteří nám sice jako moc nepřejí, ale zase na té druhé to teda žalují. Takže my máme už v této chvíli přibližně 120 nominací na 6 balvanů. Víte, co je to za práce? Takže není to tak snadné získat bludný balvan. Jak bylo řečeno, byla to poslední otázka, poslední odpověď, poslední komentář. Moc vám děkujeme. Bylo to tady s vámi moc krásný a přeji vám hezké odpoledne, hezký zítřek a děkujeme za pozornost. Děkujeme za milé povídání, protože je vidět, že i vědci mohou být pochopitelní a věda srozumitelná. Takže díky moc a těšíme se, Jiří, příští rok?
Dejme tomu, Štěpáne, výborný.